My se o tebe staráme, děláme ti rodinu. Ty nás nakonec okrádáš. Řekneš mi, kurva, na co potřebuješ tolik peněz? Na cestu. Tehdy jsem to nevěděla, ale my jsme byli doopravdy šťastní. Mám ti vyprávět o Americe. To je něco úplně jiného než tady. To, co o mě říkáš, mě nutí vstát. Zkouším skládat své vzpomínky. Vy tady nemáte co žrát, nebo co? Mami. Ale už mám dost síly zastavit stát. Kde je táta? A zastavit stát. Tam přesně v Americe, ne? Zastavit stát. My jsme teraz tvoj domov. Chci utíkat. Do nemaká, Chci se jen smát. do díry. Myslíš si, že jsem moc skrotila větší síly než jsi ty? Jsi stejná jako ta tvoje matka, zlodějka a kurva. Ty si myslíš, že taky neumím někoho sejmout? Proč vlastně neutečeš ty? Do Ameriky. Jsem skál, jsem útes, jsem síla, kterou nedokážete zlomit. Jsem útes, jsem síla, kterou nedokážete zlomit. Jsem útes, jsem síla, kterou nedokážete zlomit. Jsem síla, kterou nedokážete zlomit. Jsem útes, jsem síla, kterou nedokážete. Jsem útes, jsem síla, kterou nedokážete zlomit. A tohle jsem taky já.